For one day, Czech radio České Budějovice became the newsroom of the Ověřovna project. Under the guidance of lecturers from iRozhlas CZ, Transitions and Elpida, a group of seniors had the opportunity to try to uncover misinformation that is spread through emails, social networks and other communication channels on the domestic internet. Dávám na svoji intuici, že to snad poznám, co je pravda a co ne. Já se musím přiznat, že mě daleko víc vadí ti lidé, kteří tomu věří. Ti, kteří to rozesílají a i když se o tom společně bavíme, tak nechtějí připustit, že pravda by mohla být někde jinde. In the age of artificial intelligence and information overload, distinguishing misinformation from true news is often difficult. Sometimes elementary common sense is not enough, and a high level of media literacy, knowledge of various verification procedures and technologies is needed as well. Základním cílem je samozřejmě ukázat jim, že je možné i v dnešní době rozlišit reálný popis událostí od nějakých smyšlenek, manipulací nebo těch takzvaných dezinformací, že je možné rozlišit spolehlivost jednoho zdroje od druhého, ale takovým tím úplně nejzákladnějším a nejdůležitějším cílem je trošku zmírnit jejich nejistotu v té době toho informačního chaosu. První skupina seniorů bude ověřovat informaci, která se šíří řetězovým e-mailem, má se týkat doplatků na léky. Druhá informace bude trošku složitější, jde o jakési video, kdy budou muset pomocí výstřižků teda hledat shodu stejného obrázku nebo stejného videa v rámci internetu, tak uvidíme, jak jim tohle půjde. Bylo mi divný, proč lezou na ty altary, to je taková až kamufláž, jo, kope do těch světel nebo co to je. To bylo vysloveně uměle udělané. The seniors really analysed the video in detail. Using publicly available tools such as Google, they examined the context of its creation, including metadata and the digital footprint of the footage. And they verified that the video was taken at a different event and time than the disinformation chain email said. Along with openly available information from the internet, the second group used the tools of classic journalistic work. They called the spokeswoman of the General Health Insurance Company of the Czech Republic, VZP, to verify the false claims about medicine surcharges. My tady ověřujeme jednu informaci se skupinou seniorů, že vláda schválila v lednu 2023 zvýšení ochranného limitu doplatků za léky. Nic takového se nestalo. Ty ochranné limity jsou nastaveny dlouhodobě a nijak se neměnily. Dnešek byl pro mě zajímavý v tom, že téma, které jsme ověřovali, mělo trošku něco z mé bývalé profese a že jsem tak nějak věděla asi z které strany začít. Těch informací je možné se dobrat, ale je to složitý a jak na to jsme dneska právě byl účelem toho kurzu. Mně se dnešní ověřovna líbila, protože já už jsem absolvoval několikáté kolo a vždycky se člověk dovídá novinky a rozšiřujeme to obzory, jak se vlastně v tom internetovém světě pohybovat. Jsem dokonce nadšená, protože nejdřív jsem měla pocit, že si to tu vydržím, ale jsem tu úplně obžibla, jednak ten mladý kolektiv, ten přístup, vidím, jak jsou všichni rychlí a tvořiví a to se mi hrozně líbilo a nebylo to ani nudný a dalo se opravdu krásně ten den prožít. Seniors can look forward to other similar meetings and workshops from Transitions and Elpida organisations, for example on the topic of artificial intelligence. Additionally, Ověřovna na vlastní kůži has held courses in Ostrava, Olomouc and České Budějovice so far this year, and they were certainly not the last events. Můžu slíbit, že to bude příjemně strávený den spolu s ostatními účastníky, mladšími, staršími, že se naučí něco nového, získají pohled pod pokličku třeba novinářské práce v Českém rozhlase a většina těch materiálů, na kterých my tady pracujeme, bude potom publikována i třeba na stránkách Českého rozhlasu, takže bude to mít nějaký konkrétní výstup. Takže žádné obavy a moc rádi se s vámi setkáme někdy, třeba na nějaké příští akci ve vašem městě.